Ještě než začne video, tak si určitě zkontrolujte, jestli máte odběr, jakož se pomalu blížíme 60 tisícům a jsou tady stále lidi, co sledují bez odběru, tak tam všimněte odběr. Na co čekáte? Čau týma, vítám u dalšího videa, tady máme karty znova a jsem tady s Tukim, Davelem, Fásťou, Márou a Modestem. Jdeme si zahrát Uno, boys! Kámo, co tady za rampy? Co to je? Za tohle bude halda. Já nevím, co to je tohle, ale za to, za mě. Modesto, když držíš pravým tlačítkem, střílíš kulomety, jo? Ok. Kámo, ne, tady jsou díry. Pak to tam díra. Modesto vybouch. Myslím, že někdo umřel. Tak jak to jsme prohráli. Protože jsem legenda nebílku. Jak se používají ty skilly? Ečkem. Ečko. Pičo, tankem toho moc nenaženeš. Tak ty seš kunda. Jo, jaký tank ty vole. Co to je? Papa Máro. Vyplačím. Jo. Tam je mina někde, hochu. Jo, to byla moje. Kaha, bacha. Co to je? On je velký, bacha. Ty pičo auto, kurva. Modesto, když máš tohle velký, tak je přejíždí, to je one shot. Kurva. Nazdar! Je debil. Ale mohl bys si spadnout do díry. To ne. Kámo. Co jsi čekal, ty debilku? To bude GG rychlý. Vero. To mizím ochu odsud. Ten tank je úplnej dogshit. Tank je protection. Na tebe jede to velký auto, vole, kurva, se ti hodí. Ne, já jsem píča. Jsem na tom podobný. Nalož mu, Davele. Ale možná jsem to měl říct jako ještě předtím. Brace. Ty sráčka. Ty píčo. Kámo, proč dostávám takovou bdídu, já? Já vyletěl z mapy. No tak to jsem dohrál. To je tým. Dobrý, my je porazíme na to, že jsou debilní. Čau, já, tanku. A nebo já jsem taky debilní, tak mám se vyrovná. Král zámku. Král debilní. Ale dával mi ty ujíždí, bych chtěl říct. Ty sráči. Kamu. Bacha. Pomoc. Ty píčo, jsem minul. Pojď předě. No, to nepředu jen tak. Bude se to smurfí celkem. Kámo, a do vzduchu! Že insane! Máš nervy? Jo! Máš strach? Jo! Já jsem mrtvý! On prohráme svůj videu, debíle! No to je insane, no chuji, jsem dostal bídu. To nebo udělat, vole! Jsem minul! Davele, máš moji důvěru. Co? Davele, snaž se! Davele, když to usí, tak ani bomby nejsou trefit, vole. Tak, ty jsi dostal strašný šiton. To bylo dobrý, ochu. Podlal jsem ho své rde. Já do chvilku sledám Modesta, co dělá. Čau na koho řvát, ty píčo. Ty už nežiješ? Ne. Pojď sem. Co? Tak to je kokot, ne? Já. Ty mi líbí, jak se parafrázuje jméno Davele jako debil, prostě, to je super. Ono se to rýmuje. O kom jdeš, debilku? Mám. No, jsem nebyl jakoby Modesta, no. Nezabil? Jakoby zabil, no. Jak je to možný? Kamo. Hej, kluci, už mě zakrání, vy se ty píča, vole, fakt. Kokotí dupí, vole. Kamo, dva tam do mě střílí, píču, a vy tam prostě přihoníte péra na druhé straně. Ale jak to, že neumřel se mnou, když to vybuchlo přímo na něm? Jemu to nic neudělá, ahoj, že jste 2-1, vy jste to strašně comebackli, já věřím svýmu týmu. Já jsem totální bůh, to těž víš? Ježiš, kurva. Hoši 2-1, jestli vás porazí Cuky, tak končíte. Počkej, hoši, to je 2-1. Jo, protože vy jste tupý smyťo, já chci vyměnit tým, já chci Modesta do týmu, ten aspoň karvej. Ochu, Modesto smurfuje. Já smurfuju. Ale ne. Tak jste vyhráli, no, tam pěkně. Já mám 30 kill. Já mám jeden. Taky jeden. Jeden kill, by the way, jeden kill. A stačilo mi to takový hře, snad to řekneš teď. Kamo, proč si tohle nezahrám Irole, vole, s těma kartama? Nevím, kde se ženem rakety. Kamo, od toho týmka se nás bez vrtulníkem. To je pravda. Ne, mina. Pičo, dobře z něho odpadá. Je, sorry, Davel. Sráči. Pičo, tak to byla dobrá mina. Tak to byl triček, kde byl. Viděl jsi to, Cuky, co se ti udělal? Ty jsi umřel, ale. Neumřel. Aha. Mě tam mina zavolala. Jak tě to odpálilo? No mě to odhodilo na bok a v tu chvíli jsem vystřelil raketu, že si říkám, Cuky, jsem to na poslední chvíli a dostal si. Jo, Mara. Já jsem si dal first kill, ale na tom, na Davelově. Pičo. Moc auta tady jezdí. Jak to Modesto vyhrál? Modesto. Já nemůžu jet kvůli tomu. Ty si ráči. Ty jsi mě vyhodil, vole, Fásťo. Jako mě to elektrikou zrušilo řízení nějakým způsobem. To není fér. Pomoc týme, ochraňujte mě. To proč tady Cuky jezdí z lodí, vole? To? Lodí. To je, to vypadá jak loď. Lol. Ale pičo, tam mám to velký auto, že jo? Ne mě. To jo, když jezdíš dokola, ty debile. Prozvěř si tu vodě, pičo. Že dokola ty jezdíš, kokot. Tak. I minus. Kamu, můžeš mi říct, čím mě furt trefujete, vole? Mně se zdá, že vy máte normálně, já nevím, zlatý nápoje. Já jsem to bez roku, a ty jsi to normálně ignoroval. Taky to nechápu, oni mají to. Proč jsi? Proti buginovi střeli. Ale lidi nemáme buginu. To nedává smysl. No právě, motokárový, a proto je mají, vole. Motokárový, promiň. Ty pičo. To se stalo. Ale ne, dva ne.
Mezi první oči. Smrt mám, týme. Já jsem odpálil vlastní bombou. Tak si debil, to jde jo. Bože. Jde to očividně, bo nezdo. Ale ne, ochu. Kurva, bomba. Co tady sbíráš za body? Nazdar. Počkej, já jsem tě nezabil, jo. Ty jsi střelil taky? No, jasně. Nic to neudělalo. Cené rakety, ale měl jsem ti vyřadit provoz, no. A to tě nezabije s vyřazeným provozem. Kámo, tady no, ty tam mina, skurvená. Kurva mina! Už jsem jednu... Tak, ty jsi škurvená, já jsem ho neviděl. Hej, oni jsou tady dva druhy min, jedna je taková, která tě otočí. Jo, jo. Ne? Jo, a jedna, co tě odhodí, no. Tři druhy jsou, myslím. Jedna, co bouchne, jedna, co tě odhodí. No, zdá. Z otočky, bez problému. Ach, když budeme mít tři tanky, tak toho velkého sráče utankujem. Ty pičo. Halo? Halo? Nevím, jak to, že jsem to přežil. Přežil botu, aha, ne? Tak dobrý, nic. Mrtvé je pohodě. Nepochápal jsem ale. U mě doma je odrazil. Možná jako tím, že jsi na mě najel kolem, si myslím. To ne, hochu. Lol. Já teď musím přežívat, hoši, hlavně, to je můj... Jo, já jsem skočil sám dolů. Ale pohodě, nechápu, kámo, jak Davil hraje, bo. Hej! Já taky ne... Ty vole, jak jsem rychle mačkal to Ečko, jak jsem ho rychle mačkal. Ale to mi vysvětli, Davele, ty pičo. No já měl boost, jo, tak jsem boostem tě odrazil a pak jsem tě vystřílel. Ale jak ty vole, čím si... Já jdu, jo, čau. Brce, brdko. Já měl boost, že mě to odrazilo dopředu a já jsem odrazil do boku a pak jsem mě prostě střílel, že jo. Tam ležit se do tebe střílel já celou dobu. NEDÍRA! Jak jsem zaletěl. Drž píču. To je celý insta karma. Tak to byl dobrý snipe. Mrtko. Tak to nic, no. Pičo. Vborně. Tak ten double si mohl dát triple, ty vole. To bylo hodně hoku. Ne, už ne. Celým širým světem. Já bych chtěl říct, že si jdu zahrát na PlayStationu. Máro, tak jsi dostal. Dobrý, tvoje máma povídala debilku. Yeah. Ty vole, on se zrovna pro mě ní nebyl. On to se neviděl. Ten tak nedává damage, takže jako do mě nic nemusíš upravdě. Tápa, ale malý. To je miniaturní, jo. Těm velkým autům dává celkem damage. Hele, podle mě je to dost průměrný damage. Jakoby, jo. Chcete, ale zas tak malý ten damage není. Ne, Protože mi to napsal suicide, že jo? Oh, chubotku, vždycky přijde ten sráč. Oh, kokot tanků. Jo, co se tady děje s raketama, hoši? To je byla moje. To byla moje. Je možný, že jsem blbě vystřelil a ty rakety do tebe najeli, když jsi najel na minutu. Jo, asi ano. Tun. Pepičus! Já jsem to byl blbě! Taky jsi mě zabil. Lol, tu raketou! Ze spola jsem ti to nakouřil, kámo, ty pičo, to byla raketa jak debil. Z koho kouřil? Co tě potom? Čeďo! Jsem se lekl, ty vole. Děláš mini tanku. Tere mě ten team damage, to není. Buď rád, že není team damage. Buď rád, kámo. Bleskem. Ohu, nebouhnal jsem. Kde se dějou věci? Asi znamo Restovi. Jo, já mám poslední... teda co? Počkej. To? Klidu. Odjebal jsem ho, fánce, není problém, já psal. Počkej, tak to vidím poprvé. Dostal jí? Dostal. Ne. Kámo, to ne. Ten skurvenej tank tady dělá. Moc min tady je, podle mě. Že tady nefungují zákony GTA fyziky. Yes. Yeah. Jsme vyhráli, ne? 3, 2, 1, no měli bysme, podle mě. Remíza, jasná. Dobrý, já jsem MVP a prohrajem, to je miná koko. Takže MVP buď šťastnej. Tohle to by měl být teda last man standing, takže uvidíme, kdo bude šampion. To není target Davela? Mě to nepřekvapuje, ty vole. Ale Máro, nejsi taková kunda, ne? Ty pičo. A je. Ujebalo nějak rychle, no. Ale. Ty víš, že jsem Dej zastavil, ty vole. To víš, že jo. Kámo, to nebyl spawn kill. Ne, a co to bylo, ty nebyl, když jsem se spawnul, vole, najednou proti mě jede ty pičo s jeepem. Co to je v tu chvíli teda? No tak ale máš spam protekci, že jo? Jo, to jsem měl, ty pičo, 5 sekund. To jako bylo co? Patná mina. Jak to, že tě to nezabilo? Dog shit. Já mu vážně dostávám ty bomby. Já to pracám. Kamarádi. Nic, jdu se zabít. Ale je sráč. To je Batmane, ty mrtko. Je sráč, to máš švinu raketu. Minu. Krávo. Vole! Nech to! Ne! Heko! Ale jo! Kamu, kolik to přežil? Já jsem vystřelil, že já měl raketu.
Ty se ráči. To je extrém. Kurva. Ty pičo, co to bylo? To vypadalo jako mina. Ale jsem expert. Lol. Čau. Čau. Ne! Ty pičo. Tak tenhle byl totální dog shit kill. To byl nejlepší kill, který jsme dneska dali, veď. Chceš pičo, no, boťo. Trošku, veď, no. Celkem zbraně. Ale poslední tři jsme. Už jsme fakt jenom tři. Já bootý double a fast, já mi přijde jako čtyři. Kamo. To co? Enemies remaining tři? Aha, enemies. Idiot. Kamo, tanku, tanku. Ty pičo, byl jsem pod tlakem jak svině. Ne pičo, to měl bolá. Deseráč, ten faster. Ale už jsme jenom tři. Nikunda. Ale už jsme jenom tři, ne? Tak jako co mám dělat? Kámo, proto tam tak kempil ten smrtvolený. Pásťa versus Mára. Máš rakety. Jo, životy ten žebrák. Že nedělal nic. On celou dobu jezdil v tanku, ne? Jo. To bylo daleko. To bylo dobře, tak. Moje běh zmrtvolený. Máro, ještě třikrát. Nice, jo, ještě dvakrát. Jedu v pohodě. To jsou ti potáhaní, vole, tankisti. Co se dostanou do finále? Ty vole, to byla škoda. Ty máš štěstí, ty debile. A čum jak hraje prostě. Já hrozný spechtej. Jak sráč. Jo, je raštěm fast, jo. Já bych chtěl v tomhle videu jenom říct, že je to hrozná zábava. Jo, cuk je tady taky. Aha. Bych chtěl jenom taky říct. Já ho vždycky viděl, jako, jak jenom měl pod mým tankem a to je tak jako jediný. Ty debile. Jo. No, když se koukneš za sebe a vystřelíš, no. Oh, kamo. Kamo, to je si klač, ještě piču. Ten jestli nedostane... To se posral. Ty pičo! Oh, on měl strašně málo životu, ale. Strašně málo měl. Ty pičo! Ty král. Ale ty vole... Kdo to napsalo, že jsem first? Asi máš víc killů, co se zabil. Co se možná zabil? Počkej, co? Ne, nezabil ses. Ne, tak Marlex prohrál, dobrý. Kdo na chvíli? Ne, Mára vyhrál. Mára vyhrál, ale jakoby... Na chvíli, no. Jako určitě poslední páska, tak já nevím, jak to třeba brát. Na chvíli vyhrál! Šampiony, dnešní kartu se stává Marlex 99, gratulujeme vítězovi. Děkuji. Cenu... Kdybyste nikdo nevěděli, tak 99 jde na počest mé matky, protože jsem v to období, v ten rok vylezl z hýva. Ano. Cenu si může... O výherní cenu si žádejte pro Modesta a já se s vámi loučím a mějte se krásně, ahoj. Ahoj. Down on myself, hope you're doing well.